zákroky tam nebyly, takže děkujem, že se nikdo nezranil. Počasí nám krásně vyšlo, teď si řekneme pořadí. Takže na čtvrtém místě je Dolní Červná. Na třetím místě je Jiskra B. Na druhém místě je Řetová. A první jsou Lukavice s plným počtem bodů 9. Takže jinak vám děkuju za fotbalová utkání a těšíme se z vás zase někdy přivítáme tady znova. Mějte se hezky a ahoj. Čau, jdeme.